We'll see. We'll see. Sabajdý! Sabajdý! Jsme na mostě, toto je Mekong. Don't dead. Don't dead. Jedem. Musíme jet do Champasanku. Careful now. Sabajdý! Sabajdý! Co jste řekli, vole? Zdraví ho, holky, vole. Že viděli, že točím. Nevychovaný. Dramatická cesta úplně. Je to drama, co jsme si přáli. Hello, my friend. Tuk-tuk? Shuttle bus? $50. Okay. Fast. Come on. We need to go. Chodu startovat, vole? Jo, chodu startovat, to dělej, vole. Mě vyhodí, vole. Jo, Pil si. Prečo by som mal piť? Tady odsud jsme vystoupali. Nahoru. Brutální výhled. Jsme tady úplně na nejvyšším bodě a je tady Budhova noha. A vypadá to jak z nějakého filmu, že se takhle dá ruka. A bude se to otevírat. Stejně to nechápu, že to sem vůbec někdo takhle hodí, že ho to napadne. To je prostě úplně trapárna jak svíně toto. Czech Republic. Do you know where is that? Czech Republic. Hi. Strojovníčky pěkně. Oh yes, přijeli jsme na... Na most. Jsme na mostě, toto je Mekong. To je ostrov. Zatím je další Mekong, pak další. A miliarda ostrovů mezi tím. Zastavili jsme se tady u CR-ky. U CR-ky jsme si zastavili tady s motorkama a jdem si dát polívku. Sabajdý! Tady už nám to vaří, jo? Dramatická cesta jak svíňa! Přijeli jsme na konec tady ostrova a musíme teďka přeplout na další takovouhle loďou. Teda si zvědavě, jestli se nepotopí ta loď. Normálka motorky na to dáme. Tady už je teda dřevo, takže pojedeme jinou, ale to nevadí. No, pojedeme tady na ten ostrov. Možná se to potopí. Don't dead? Nerozumíš. Kop tajn. A hocho, abychom tam dojeli a pak tam vůbec nějaká loď jezdíla. Jsme dramaticky jeli přes malý dědiny, tady přes ostrov, do přístavu, úplně hrozně dlouho. Dojeli jsme za tmy a nikdo tady nebyl, tak jsme troubili a volali a prosili Budhu, aby nás někoho poslal. A... Nakonec tady dojel s touto lodí, na které teďka jedeme. Je to vidět? A za 40 000 nás odveze. Normálně by to bylo za 20, ale protože to je v noci a že nemám jinou možnost na výběr, tak jsem musel vydat 40. Jedeme na Don't Dead. Tam, jak jsou ty světlo, tak to je to. Tyko,
podařilo se nám dojet nakonec na ten Don Dead a teďka jsme tady na takovém ostrově, kde to je jak Khao San Road v Bangkoku. Všude samý klubík, ale zatím to tady moc nežije. Uvidíme, co za chvíli.